Radní školy 28. října pan Libor Šmejda. Dámy a pánové, protože se jedná o školní možnický večer, tak samozřejmě nemusíme podívat naše vnitřka, co je zbáhá. Takže já budu dovolením, budu s obořit pánu. Vážení přítomní, dámy a pánové, rodiče našich žáků, kolegyně, kolegové, všichni vící a přátelé školy a milí žáci do dátého ročníku. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítal na již páté společenské večeru v základní škole 28. října, tedy v základní škole Špičák. Na úvod je mým mou povinností přivítat oficiální hosty. Začneme podle zdárnosti a začneme dávami. Inženýrka Eva Bartulová, náměstkyně ministra školství, mládeže a tělovýchovy. Prosím, dopředu. Do Bojče a Karel Švarcbach.